Ahoj, moje jméno je Ondra Koběrský a doufám, že se máš fajn. Tohle video má sloužit jako takový průvodce pro všechny, kteří chtějí investovat přes online broker Trading212 nebo kteří zvažují, že přes něho budou investovat, ale taky pro ty, kteří přes něj už dávno investují, ale třeba chtějí se dozvědět nějaké další informace, o kterých nevěděli a něco nového se přiučit. Provedu tě celou aplikací, to znamená ukážu ti, kde ji stáhneš, Ukážu ti, jak založit tvůj investiční účet, jak nakoupíš a prodáš akci, ukážu ti, jak funguje tzv. DRIP, což je skvělá funkce, kterou mnoho evropských brokerů nemá. Ještě než předu k tomu hlavnímu, budu moc rád, pokud mi dáš dole like a jestli jsem ti nějak pomohl se svým návodem, tak třeba začneš odebírat můj kanál. Jsou čtyři věci, kterými si mě Training212 získal a já dokonce po dlouhých letech přestal investovat u konkurenčního brokera Degiro. Ještě abych to upřesnil, tak samozřejmě jsem ty prostředky a to portfolio, které jsem za ty dlouhá léta u Degira vytvořil, nechal tak, jak jsou, ale rozhodl jsem se přejít a do budoucna budu pouze vkládat prostředky do tradingu 212 a investovat s tradingem 212. První věc, která hrála pro Trading 212, bylo to, že je kompletně bez poplatku. To znamená, že zadarmo a pokud jsi jako já, a máš rád věci, které jsou ve slevě nebo zadarmo, tak je tohle pro tebe docela důležitá věc. To má například Trading212 oproti konkurentům obrovskou výhodu, protože i když ho třeba srovnám s nízkonákladovým Degirem, tak Degiro nabízí určitý výčet ETF fondu, které si můžeš jednou měsíčně koupit zadarmo, ale je to samozřejmě omezené tím, že to můžeš dělat jenom jednou měsíčně, to znamená, pokud něco koupíš, ten ETF fond, Chceš ho za 14 dní koupit znovu, tak už platíš poplatek a je to omezené tím výčtem. Samozřejmě ne všechny ETF fondy jsou zde zadarmo. Druhá věc je, že i jednotlivé akcie jsou zde spoplatněny. To znamená, pokud si chci koupit například Coca-Colu nebo Amazon, tak za jednotlivý nákup zaplatím půl eura plus nějaké procento z částky, které chci investovat. To znamená, ano, já vím, že půl eura není moc. Ale samozřejmě, jestli se mám rozmyslet, jestli mám platit těch půl eura nebo nemám platit půl eura, tak si samozřejmě vyberu, že půl eura platit nebudu. Spousta investorů taky investuje například na Revolutu. A já Revolut nějakým způsobem nechci hanit, sám ho používám například na výměnu měn, ale myslím si, že na investice do fondů a nebo například do jednotlivých akcí si myslím, že existují lepší online brokři, protože třeba Revolut, pokud mi je známo, tak nabízí tři jednotlivé nákupy zdarma, ale pokud už chceš udělat třeba čtvrtý nákup v tom samém měsíci, tak už je spoplatněn jedním eurem. Druhá skvělá věc, kterou Trading212 umožňuje svým investorům, je ta, že dovoluje tzv. fractional shares, neboli zlomky akcí. Pokud by si dneska chtěl koupit jednu akci Amazonu, musel by za ní zaplatit více než 3000 dolarů, tedy něco kolem 66 000 korun. V tu chvíli přichází na řadu takzvané fractional shares. Ty nemusíš vlastnit celou akci Amazonu, ale můžeš ji koupit třeba například pouze za 30 dolarů nebo za 3 dolary. Důležité je to, že ty akcie nemusíš nakupovat po jednotlivých kusech, ale můžeš nakupovat po zlomcích. Třetí skvělá věc, kterou Trading212 nabízí, je takzvaný DRIP, což je zkrátka pro Dividend Reinvestment Plan. Většina amerických společností vyplácí dividendu kvartálně. To znamená, že co tři měsíce dostanete na svůj obchodní účet určitou sumu, kterou vám vyplatí společnost za to, že vlastníte její akcie. Pokud budeš mít však zapnutou funkci DRIP, tak ten samý obnos dividend bude automaticky reinvestován do akcí společnosti, která ti tu dividendu původně vyplatila. Takže až bude ta daná společnost za další tři měsíce vyplácet dividendu znovu, tak ty dostaneš dividendu vyšší. Logicky proto, protože si tu předešlou dividendu investoval do akcí, té dané stany stejné společnosti a máš tedy akcí více. Čtvrtá skvělá věc, kterou Trading212 nabízí, je možnost automatických investic. To znamená, že já se rozhodnu, že chci určitou částku, třeba 2000 korun, investovat určitému dní, třeba k pátému dní každého měsíce do určitých produktů nebo do určitých akcí, dluhopisů. To znamená, že pokud máme částku 2000 korun, já se rozhodnu, že k pátému dní v měsíci budu tuto částku investovat 1000 korun do akcí Amazonu, 1000 korun do akcí Facebooku. To znamená, že Trading 212 k pátému dní v měsíci mi strhne z mého osobního bankovního účtu, který mám vložený do mého účtu u Tradingu 212, 2000 korun a automaticky. K tomu pátému dní každého měsíce mi tuto částku investuje do těchto dvou akcí, které jsem si navolil. To znamená, že si můžu takto, skoro až bych řekl bezmyšlenkovitě, budovat své vlastní portfolio ve společnostech, kterých věřím a důvěřuji. Tak a teď si všechno, o čem jsem mluvil, ukážeme přímo v aplikaci Trading 211. Tu najdeš, pokud máš Android mobil, v obchod Play a pokud máš iPhone tak v App Store. Já teda mám Android, takže si najdu do obchod Play, zadám Trading212 a najde mi aplikace Trading212. Ty tam samozřejmě místo aktualizovat budeš mít instalovat a nainstaluješ si aplikaci. Tak jo, když už máme aplikaci stáhnutou, můžu se vrhnout na vytvoření nového účtu. Otevřu si tedy aplikaci Tradingu 212, kterou už mám na ploše dám Open New Account. A co je důležité říct, že já teďka budu pro vyplňování těchto údajů používat smyšlené údaje, protože samozřejmě svůj účet už mám, ale ty, pokud to s Trading 212 myslíš vážně, musíš zadat tvoje opravdové informace, pravdivé informace, protože Trading 212 si je pak bude ověřovat a kdyby byly smyšlené, tak samozřejmě tvůj účet nebude autorizovaný. Je to hlavně kvůli tomu, aby zjistili, jestli třeba nepere špinavé peníze a podobně. Takže Trading212 se tě bude ptát na zemi tvého trvalého pobytu, ty dáš teda Česká republika, tvoji národnost, tedy Česká. Dále se tě budou ptát na tvoje jméno, takže typické otázky. Já jsem si vymyslel třeba Jan Výborný. Zadáš datum tvého narození, tvoje mobilní číslo, zemi, kde platíš daně a taky číslo tvého občanského průkazu. To najdeš v pravém horním rohu na tvoji občance, takže se na něj podíváš a zadáš ho sem. Tak a další typická otázka, tedy adresa. Tvoje adresa, já jsem si zase vymyslel třeba dlouha 12 v Praze. Tak. Teďka ti Trading212 bude nabízet dva typy, řekněme, účtů, které je možnost si založit. Ten první je Invest a ten druhý je CFD. Ten CFD je spíše pro takové tradery a jsou tam spíš takové rizikovější nástroje, jako jsou různé páky, obční strategie, můžeš zde nakupovat třeba kryptoměny a tak dále. V tomhle videu ale spíše se budu soustředit na ten druhý účet, na ten Invest, který je spíše pro dlouhodobé investory. Zadám tedy, že chci pouze účet Invest, ale pokud jsi účet uh, CFD a jsi trader a samozřejmě jsi v tomhle zběhlý, není nic proti ničemu, aby si založil i účet CFD. Tak dále zadáš českou korunu jako tvůj měnu, zadáš tvůj roční příjem, který teda vypočítáš, uh, že vynásobíš tvůj měsíční příjem 12, dám třeba od půl milionu do milionu, tak kolik mi je máš našetřeno a investováno, tak řekněme třeba pod půl milionu, samozřejmě všechny tohle údaje si zadáš podle tebe. Dále se tě Trading212 bude ptát, jaký je zdroj tvých příjmů, takže řekněme u většiny lidí to asi bude uh, jejich příjem z práce a nebo jejich vlastně úspory. Tak dám třeba úspory. Tak teďka dále, jestli seš Zaměstnaný, nezaměstnaný nebo student, zase zadáš. Takže já dám jsem třeba employed. Jaká je tvoje pro profese? Takže occupation znamená tvoji profesi. Já jsem třeba právník, dám lawyer. Tak a vybereš, v jaké vlastně odvětví pracuješ. Pro mě to bude legal. Přečteš si dokumenty, které ti Trading212 nabízí. No a nakonec zadáš tvůj e-mail a vytvoříš si heslo. A to je vlastně poslední krok k vytvoření tvého účtu. Tak jo, účet jsme si teda založili a můžeme začít investovat. Takže klikneš na aplikaci Tradingu 212, přihlásíš se pod svým e-mailem a heslem, který si zadal při registraci a první, co uvidíš, je watchlist. Watchlist je takový seznam, kde Máš akcie nebo třeba dluhopisy nebo ETF fondy, které ty takzvaně sleduješ a třeba čekáš, až jejich cena klesne, protože je pro tebe moc vysoká. Akci nebo tedy dluhopis a tak dále přidáš do watchlistu následovně. Klikneš na lupu vpravo dole, napíšeš, co teda chceš sledovat. Já třeba chci sledovat akcie Tesly, napíšu teda Tesla a najde mi akcie Tesly. Vidím, že tady jedna akce Tesly momentálně stojí 548 dolarů. Můžu si dole klikat, okolik se zvýšila hodnota akcí Tesly za jeden den. Dneska vidíme, že to je krásných 5%. Za týden vidíme, že to je procent 25. Za měsíc 30. A za jeden rok 723%. Já navíc můžu tak krásně po tom grafu jezdit. Takže například vidím, že 14. května nebo 14. května byla jedna cena akcie Tesly za 159 dolarů. Tak, a jak teda tu akci Tesly přidám do toho svého watchlistu? Úplně jednoduše kliknu tady na to plusko, co vidím, přidám My Watchlist a je přidaná ve watchlistě. Když tedy teďka najedu zpátky na watchlist, vidím, že Tesla se mi přidala hned na první místo. Tak jsem tě tedy naučil pracovat s watchlistem a teď ti ukážu, jak nakoupíš akcie. Nejprve tedy budeš muset vložit nějaké peníze, protože samozřejmě je to nový účet, takže začínáš s nulou. Takže najdeme si na stránku tvého portfolia, kterou najdeš mezi ikonou domečku a ikonou lupy uprostřed, je to ten koláč, a najde ti tvoje portfolio, které bude tedy momentálně nulové. Jak vidíš, zase jde krásně překlikávat. A jde i teda vidět, kdy já jsem založil tohle portfolio. Bylo to něco kolem 12. června a hned jsem byl tedy v mínusu. A postupně jsem tedy přidával a přidával a investoval a investoval, až mi teda portfolio vyrostlo. Dále dole vidíš tedy tvoje, moje portfolio a svoje portfolio, vidíš. Jsou zde i tedy ty zlomkové akcie, teda ty frakce, jak vidíš, já vlastním desetinu akcie Amazonu. Jedna akcie Amazonu je momentálně za 3100 dolarů, dolarů a teda trading ti umožňuje vlastnit pouze třeba jednu setinu akcie Amazonu. Takže tady krásně vidíš to portfolio a dole alokaci. Já teda největší alokaci mám ve indexovém fondu Vanguard S&P 500. Je to teda skoro 20%. Tak, Nahoře tedy klikneš na, ty tam budeš mít teda nulu a uvidíš, že třeba já mám free funds nula, takže moje volné fondy jsou nula. No a tak já se rozhodnu teda, že si chci začít, chci investovat a kliknu na deposit funds, tedy vložit prostředky. Tak a teďka už je, není nic jednoduššího, než si vybrat akci, já nevím, třeba můžeme najít ten Google, jednoduše kliknu zase na lupu, napíšu Google, Google je hned to první alfabet, což je vlastně mateřská společnost a kliknu už na Buy a pokud bych chtěl prodat, tak kliknu na samozřejmě na Sell. Já dám teda Buy, protože chci nakupovat a nechci prodávat. Tak a teďka Trading212 ti nabízí, buď to můžeš udělat takhle krásně, že budeš potahovat, anebo jednoduše napíše, že chceš investovat do akcí Google za 100 korun. Tak a teďka už jenom potvrdíš tvůj příkaz. Tady se ti zobrazí nějaké takové, nějaký přehled, to znamená, že kupuješ za 100 korun a získáš 0,00257 akcí Google. Tak já kliknu zrovna, že to chci teda koupit. No a je to okamžitě, že už se mi můj příkaz vypořádal. A když už jsem ti teda ukázal, jak akci koupit, tak ti ukážu, jak ji taky prodat. Samozřejmě je to úplně jednoduché, místo tlačítka Buy, ale klikneš na tlačítko Sell. A samozřejmě tady už si vybereš, za kolik chceš prodat, ale já nic teďka prodávat nebudu. Co ještě super na Tradingu212 a co se mi hodně líbí, je to, že ti ukazují, jaký je vlastně tvůj měnový dopad. To znamená, jak třeba tady teďka vidíš, já sice jsem vlastně v plusu na akci Google 20,27%, nicméně jsem v mínusu skoro 4% na měně. To znamená, samozřejmě jsou to americké akcie, tedy jsou v dolarech. I když sice tvoje portfolio je v českých korunách, tak je to pouze přepočet. Ty vlastně ty akcie držíš v dolarech. To znamená, že od doby, kdy já jsem koupil Google, tak česká koruna vůči dolaru posílila o 4%. To znamená, že já kdybych prodal ty akcie teďka, okamžitě, tak bych uh, vlastně nebyl v plusu 20,26%, ale byl bych v plusu pouze, pouze 16,28%. Protože bych od toho musel odečíst ty 4%, co jsou vlastně ten měnový kurz, na kterém jsem ztratil. Tak. A kdybych chtěl teďka ještě fondy vybrat, tedy vidíš ty Free Funds, mám 5 korun, je to úplně jednoduché, to najdeš v menu vpravo dole a místo Deposit Funds bys dal Withdraw Funds jako vybrat teda ty peněžní prostředky. Teď si ukážeme, jak teda o, založit takzvaný koláč, kde můžeš zautomatizovat investici a kde můžeš teda zapnout ten takzvaný drip, aby se ti teda reinvestovaly ty dividendy. Já už teda nějaké koláče založené mám, ale založím nový pro tohle video a dám si tam třeba akci coca coli protože to je krásný dividendový hráč na americké burze, vyplácí dividendu stabilní po dlouhá desetiletí a vložím si do svého koláče. Tak, samozřejmě tam nemusím mít jenom Coca-Colu, můžu si tam vložit jakoukoliv akci jinou, nicméně já teda nechám přímo teďka pouze Coca-Colu teďka si nastavím teda autoinvestici, anebo to chci přidávat ty prostředky do coca coly manuálně. Ale já teďka ti ukážu tu autoinvestici. Tak, teď už tady máme krásně na výběr, jak dlouho chci přispívat, to už je samozřejmě na tobě, může to být jeden, rok, může to být 40 let, já to nechám třeba na 9 let. Kolik chce dá přispívat, já nevím, dáme třeba 505 korun a Dáme měsíčně, teda k pátému dní měsíce. Může to být samozřejmě co dva měsíce, může to být co šest měsíců, může to být klidně každý den, je to na tobě. A dáme, kolik chci teda vložit z začátku. Samozřejmě na tradingu se dá investovat od 30 korun. Jak vidíš, i ten měsíční depozit může být 30 korun. Já to vrátím zpátky. Tak a teďka už dáš jenom jméno, takže já dám Coca-Cola, ať to je jednoduché. Dávám si nějakou ikonku, třeba peněz. dám next. Teď je nějaké takové zhrnutí, takže vidíme, že ten počáteční vklad bude 30 korun, měsíční depozit bude 505 korun po 9 let. A nakonec teda dáš pouze fun pie a tvůj koláč se ti vlastně zainvestuje a ke každému pátému dní v měsíci se ti bude do akcí coca investovat 505 korun po dobu 9 let. Tak, když už máme založený koláč, ukážu ti, jak teda nastavit ten takzvaný drip. Já teda najedu do svého jednoho koláče, kde mám vlastně REITy, což jsou takové velké nemovitostní fondy. Ukážu ti to proto, protože ty už mi vyplácejí nějakou dividendu. A hned tady v tom koláči máme dividend income, a auto reinvest on. To znamená, že se mi bude vlastně ta dividenda, která mi co tři měsíce chodí, automaticky reinvestovat do toho koláče. A úplně jednoduše to můžu taky vypnout a dám to na off. Pokud to teda mám na on, tak můžeš vidět, že mám vlastně zisky z dividend z toho koláče 96 korun, z toho už je 79 korun zainvestovaných. A postupně se mi vlastně Reinvestuje zpátky do toho koláče, do vlastně akcí, které v tom koláči mám. Tak poslední věc, kterou ti ukážu, jsou dividendy a kde se ukládají. Je to zase úplně jednoduché. Je to v tom menu, to znamená v pravém dolním rohu, klikneš na menu a klikneš na historii. A tady už klikneš na dividendy a můžeš vidět, že vlastně od toho června mám skoro 400 korun na dividendách, z toho tady pěkně mám rozepsané, jaká akcie a kdy mi platí dividendy. Takže myslím si, že jsem zhrnul z Tradingu 212 to nejdůležitější a po zhlednutí tohle videa budeš mít dost dobrou představu, co a kde v Tradingu 212 najdeš. Je toho samozřejmě víc. Trading 212 má i svoje webové rozhraní, které najdeš na trading212.com a přihlásíš se zde normálně pod svým e-mailem a heslem. Jak si zase všiml, tak já jsem schválně nějakým způsobem nerozebíral svoje portfolio, protože na to chystám nové video, kde rozepíšu co, kde a jak. A samozřejmě se není ani čím chlubit, protože portfolio vlastně budu necelých půl roku a žádné velké zisky zde zatím nemám, zvláště proto, protože dolar za tu dobu klesl vůči koruně, tedy oslabil vůči koruně o necelých 5%, takže mi to docela dost uškodilo vzhledem k tomu k přepočtům samozřejmě na koruny. Ale mám pro tebe ještě jednu informaci, samozřejmě možná i tu nejdůležitější, protože asi když někam investuješ, tak bys chtěl vědět, jak moc jsou tvoje peníze v bezpečí. Na Training 212 dohlíží FCA, což je zkrátka pro Financial Conduct Authority a je to britský regulátor právě takových finančních institucí a finančních společností. A tedy podle zákona jsou tvoje prostředky, tedy prostředky, které máš u Trading212 ve Free Funds, pojištěny do výše 85 000 liber. To znamená v přepočtu asi nějakých 2,5 milionů korun. V případě například krachu by ti byly navráceny. Co se týče tvých akcí u Tradingu 212 tak ty jsou drženy u Interactive Brokers, což je největší americká makléřská společnost, která spravuje aktiva, tedy akcie, dluhopisy, ve výši 160 miliard dolarů a v případě krachu tradingu 212 bys musel kontaktovat právě Interactive Brokers. Doufám, že se ti video líbilo, nezapomeň dát like, subscribe a uvidíme se u dalšího videa.